Dámy a pánové, jsme těsně před polovinou dnešního programu, co se týká jeho časové podoby. Pro ty z vás, kteří jsou tady dnes se svými ratolestmi, tak mi dovolte ještě jednou vás. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu, cena Pípněrovina třetí kategorie. Na 1600 metrů od startován Demol Catcher byl po startu v čele, ale teď se tam dopředu rychle posouvají Montana Dream a také Money for Danny na třetí pozici Malý mořský princ, takže koně z vnější strany startovních boxů převzali tempo, naopak na poslední pozici zahajuje dostih Biskovic. V této chvíli po prvních 200 metrech v čele tedy Montana Dream, na druhé pozici Money for Danny, třetí Malý mořský princ, čtvrtý Arctic Galaxy. Na páté pozici je tam pak Battle Hero, na šesté následuje Red Bull na bariéře, ale vypadá to, že se tam přes něj posouvají středem pole koně vnějšími stopami. Teď je tam konkrétně Trop a za ním pak The Mole Catcher, dále také Rabbit Emperor uprostřed pole, v zadní části jsou potom Solini s Talarem a pole uzavírající Biskovic. Polovina lahovického oblouku do cíle zbývá 800 metrů, to znamená, že i polovina trati. Tempo dostihu diktuje žokej Martin Laube ze sedla Montany Dream. Na druhé pozici Money for Danny s Jaromírem Šafářem, na třetí pak Malý mořský princ Vendulou Korečkovou. Na čtvrtou pozici se tam vnějškem velmi rychle přibližuje Biskovic, ale obíhá úplně vnější stopou všechny své soupeře a nabíhá metry v zatáčce. Koně ve finiši posledních 500 metrů do cíle, v čele stále Montana Dream, na druhé pozici za ní Money for Danny, dále potom na třetí se tam snaží z vnějšku projít Biskovic s aktuálně vysokou rychlostí, teď už ale Money for Danny osiřela na čele, Montana Dream se propadla, naopak se tam vydává dopředu Rabbit Emperor a dále ještě úplně vnějškem favorit Talar, za ním pak The Mole Catcher, posledních 100 metrů do cíle. Money for Danny v čele, favorit Talar finišuje z vnějšku, zatím je druhý, ale Money for Danny má velký náskok a bude zřejmě vítězkou. Money for Danny vítězí před Talarem. Třetí The Mole Catcher, čtvrtý Trop a pátý zřejmě buď Battle Hero nebo Biskovic. Viděli jsme dnešní čtvrtý dostih, kterým byla cena Pípni, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila po dobrém průběhu klista číslo 12, Money for Danny, ze stáje Avario Praha, v sedle byl žokej Jaromír Šafář.